Ahoj, já jsem Zekarn a já tě zdravím u druhého dílu z minihry RooTube Tycoon a pojďme na to. OK, borci, takže od minula, co se mi povedlo, tak dát 165 000 odběratelů, takže tím pádem mám konečně někde svůj button, to možná tady dáme build, tady to, a awards, ano, play button. A tohle je můj button a teď tady určitě někde vystavím třeba někam semhle zomrsknu. Tak, výborně. Tak, tohle je můj první button, je to silver za 100 000 odběrů a já doufám, že dneska bych mohl dát aspoň 1 000 000 odběrů, což by bylo dneska pro tohle video krásný a jo, snad to dáme a uvidíme, jak to bude dneska a takhle dále. Jo a chtěl bych vám ještě poděkovat za to, u minulého videa za 20 zhlédnutí. OK, takže na začátek se asi teda vyspím. OK, takže vyspanej, jdem doplnit zábavu. OK, zábava doplněna, jdem se rovnou nice, koupíme tady nějaký drahý jídlo, yes. A rovnou jdem natáčet. A koukám, že tady můžu natočit Blocks Heaven, tak rovnou jdem na to. OK, borci, tak to mám natočený, mám tady recording 100% a editing 93%, nice, jdem to publishnout a uvidíme, jak to bude mít úspěch tohle video, nebo nebude, uvidíme prostě. OK, borci, tak teďka, to je extrém, co to dělá to video, vidíte to, borci, to je skoro 100 000 zhlédnutí, to je úplně OK, moc hrozný, což budu mít skoro 200 000 odběrů, takže ten 1 000 000 určitě, ale že určitě dneska dáme. OK, borci, já jsem teda v upgradech, takže si půjdu koupit nějaký superovej novej počítač, třeba ne, ten už mám teda. Takže monitor si koupíme, nový monitor, tenhle Blue monitor, a ještě si tady není klávesnice, něco takového, 17 000, 14 000, tak si koupíme myšku, když jsme v tom tady, co to za 14 000. Aha, já mám 12, aha, si tady nekoupím ani tohle, no nevadí, jdem vydělávat, jdeme vydělávat. OK, prostě mě napadlo, že zkusím dát stream, jestli z toho třeba vydělám víc než z natáčení, uvidíme. Dáme stream a jdem na to. OK, tady poklikáme, tak, $6, OK, to je dobrý. OK, takže já jsem teďka dostreamoval a vydělalo mi to přesně $95, což je not bad, ale mohlo by být líp a rovnou asi půjdu doplnit energii a takhle. OK, to mám doplněný, zábava doplněná taktéž a rovnou se najíme tady nejdražším jídlem, co je. A já jdu točit, natočíme tady zase Blocks 7, record a jdem na to. OK, já mám teda sestříháno, i natočeno a jdem to uploadnout. Mohl bych se jít podívat, jestli tady stojí nějaká Wi-Fi na něco, nebo kdy najdu třeba Wi-Fi, aby se to uploadovalo rychle, takže jdeme se podívat. OK, takže tady jsem teda našel nějaký pety a otevřel třeba tady golden vajíčko. Aha, na to nemáme, na tady to taky nemáme, nevadí. OK, teda Wi-Fi jsem nenašel, ale jdu si koupit nějaký lepší příslušenství mém kompu, což je tady to a rovnou, když jsem, tak si koupím tady to a já jdu zpátky točit. OK, borci, tak asi mi něco se stalo poprvé, se mi padly nějaký kabely, takže to spojíme jednoduše tak. A dobrý, už můžeme zpátky stříhat. OK, takže video už se vydalo a koukám, kolik to má. Pojď 200 000. Yes, kámo, první video, který má 200 000 zhlédnutí, let's go. Yes, kámo, to je dobrý. OK, borci, já se vám ozvu, až budu mít 500 000 odběratelů, takže zatím čus. OK, borci, já už se tady skoro blížím k 500 000 odběratelů. A teď jsem tady udělal neskutečný video, který má 98 editing, což je neskutečný. Pojďme to uploadnout a teďka už bychom měli dát těch 500 000 odběratelů. Yes, kámo, už se to uploaduje. To bude fakt banger, tohle video, brutální banger. Doufám, že bude třeba aspoň to video trendy. No, neletí to moc, jako. Čekal jsem víc, ale asi dobrý, jako. Yes, kámo, ale máme těch 500 000 odběratelů. A já, co jdu udělat, tak jdu si koupit nějaké věci, třeba počítač nebo něco takového nového. OK, počítač berem, monitory též berem, tak. A možná mi tady zbyde nějakou klávesnici, ne.
anebo myšku tu nemám. Ne, taky. Mikrák. Tak, koupíme mikrák. A to je všechno, co tady můžu koupit a já jdu zpátky domů. OK, barci, já jsem se rozhodl, že si hodím takovej v podstatě malinký jeden streamek a uvidíme, jestli z toho vyděláme nějaký prach, jestli budu vydělávat víc, nebo jak to bude. OK, $31, což je dobré. Není nic špatného. OK, barci, z tohle streamu jsem vydělal $76, což není moc dobrý, není špatný, ale dá se. Ale já jdu spíš točit videa, to je tady moje práce. Začneme teda novou hru, která se jmenuje Adopt Us. A uvidíme, jak to bude mít úspěch, nebo nějaký takovýhle věci prostě. OK, 96 editing, to je fakt super, ty voganec, já se zlepšuju. Počkáme, než se to uploadne, mezi tím se vyspíme. OK, tak už se to teda uploadlo. No, jakoby nic moc, jako, zatím nic moc. No, kámo, to je docela odpad. Ježíš Kriste. Natočíme teda ještě jednou, jestli to bude mít větší úspěch. OK, takže to video to se teda uploaduje, co jsem udělal. A to už je lepší, to už se mi zdá lepší. No parádně. No výborně. 100 000 z toho odbratu, to je úplně, bože, super. A natočíme rovnou další. OK, já znova počkám, než se to tedy uploadne. OK, už se teda uploaduje. OK, to vypadá docela zatím dobře a nadějně. OK, tak to je fakt super video tohle. 116 000. Ty vogo, za chvíli máme ten 1 000 000, tak natočíme ještě 2 videa a máme 1 000 000. Já se vám ozvu, natočím 1 video nebo 2 a uvidíme, jestli ten 1 000 000 budeme mít nebo ne. OK, barci, se mnou se uploaduje úplně poslední video, abych měl 1 000 000 odběratelů, takže počkáme, až se to uploadne a podíváme se, jak budeme mít ten 1 000 000 odběrů. Yes, už to skáče. Yes, kámo, to je super. OK, yes, konečně ho mám. Pojďme se ho sem vystavit. Takhle, awards, play buttons. A máme tady play button a pojďme se ho sem krásně vystavit. Tak. OK, takže mám tady teda oba dva. Já bych se pro tento díl s vámi rozloučil. Děkuji za všechny lajky a takhle. Takže čus.